Tak jmenuji se Antonín Šedek a jsem produkt manažerem ve společnosti P plus L na secí technologii Kinze, což je americký výrobce pro přesné setí kukuřice, řepky, slunečnice, soji. Naším specifikem té technologie je to, že umíme set v rozteči 75 nebo 37,5 cm, to znamená takzvanou úzkořádkovou technologii, která je velice progresivní pro zemědělské podniky. Dále ve firmě mám na starosti portfolio PL výroby, to znamená výrobky, které my uvádíme jako firma PL na trh. A tam bych to rozdělil do technologií pro pásové zpracování půdy, to znamená strip till, kde vyrábíme v podstatě 4 modifikace pro různé určení, záběry 6, 8 a jako první v republice, v České republice vyrábíme 12-řádkové provedení. Na tomto stroji máme evropsky patentováno horizontální jištění proti přetížení tohoto stroje. Dál si myslím, že za zmínku stojí náš secí stroj Ripper 300, což je zase z evropského pohledu poměrně zajímavá technologie, protože využíváme řezacích koltů pro přípravu seťového lůžka a tím pádem pro přísevy trvalých travních porostů, luk, pastvin, ale tato technologie je samozřejmě vhodná i pro běžné farmáře, který pěstují obiloviny, luskoviny, řepku v konvenční i minimalizační popřípadě technologií. Dále z těch našich výrobků si myslím, že patříme v Česku k lídrům v oblasti meziřádkové kultivace, to znamená kultivace kukuřice, soji, cukrovky, prostě všech plodin, které jsou sety od 37 cm až do 75 cm rosteče řádku. Tam nabízíme různé varianty s hnojením, formou kapalného minerálního hnojiva nebo granulovaného minerálního hnojiva. A vlastně můžu říct, že jsme schopni vyrábět stroje přímo na míru pro ty dané zemědělce i v atypických rostečích, především pro zelináře a pěstitele různých technických plodin, protože meziřádková kultivace je v podstatě momentálně poměrně žádaná, je zemědělci stále jaksi více žádaná, obnovovaná, jakási historie v meziřádkové kultivaci a na této vlně se tyto naše výrobky, jak se říká, lidově vezou. V neposlední řadě máme vlastní výrobek pro pokládku rododendrů proti hrabošům. V podstatě v období prakticky před rokem, když byla velká invaze hrabošů, tak naše firma zareagovala v podstatě do 2 do 3 měsíců. Jsme měli vyrobený vlastní výrobek od 1 až do 4 řádků a myslím si, že jsme touto rychlou reakcí pomohli zemědělcům vyřešit velkou invazi hrabošů na českých polích.